ráno 22. rozumu začalo příjemně. V bistru u Jareda. Vajíčka, kafičko. No jo, moje oblíbené místo. Na toho se nám ukázal vestínek bába Jezamel, ať se za ní zastavíme. O, normálka. No a když jsme vyřešili pár drobných detailů ohledně mýho dluhu s Jaredem, a tak se ukázalo, že má pro mě už pár let balíček, který mi zapomněl, a nebo se spíš bál mi dát. Ukázalo se totiž, že je od Albertiny. Byl v něm vonělej šátek, pírko ze sojky, co jsem tehdy střelil, a dopis. No, nebudu zabíhat do detailů, každopádně ukázalo se, že není úplně nereálný, že bych to ještě mohl vyžehlit. Což asi zkusím. No a tak jsme se vydali za bábou Jezamel, která teda prej po nás potřebuje, aby jsme pomohli její kámošce, bábě Lachamel. Bydlí někde u útesu a zítra na ní zaútočí nějaký mořský potvory. OK, no, co se dá dělat? Tak jsme vyrazili na nákupy, nebo teda já, kluci šli za Kristou nahoru. A sehnal jsem nějaký lektvary a další věci, jo, třeba fakt skvělý plachty. Dokážou se měnit. To je dobrý. No jo, není nad to, když vás mají lidi rádi. Tam odsaď jsme zas museli zdrhat, protože po mně už jdou lidi od Kristy. No jo, no. A navíc Evan zase začal dělat trošku tlaky na Torquila, asi protože je NR. Tímhle mě fakt vytáčí. No nic, naštěstí jsem s ním za dobře, takže jsme odtamtať zdrhli přes moře. Viděli jsme taky na podlouhý době Mořana. Vyrazili jsme na loď, kde jsem dal kapitánovi tabák. Je to fakt hovado. A taky jsem stihnul prohodit pár slov se šéfkou koboldů. No, vypadá to nadějně. Ona se rozhodně může hodit a je potřeba přiznat, že koboldku jsem teda ještě neměl. No nic, v noci už 23. rozumu jsme se vypravili malou plachetničkou na místo za bábou Lachamel. Po cestě jsem Alfreda učil trochu plachtit, protože myslím, že už by bylo na čase, aby se ten Jouda naučil aspoň něco. No a jen co jsme přistáli, tak na nás vyskočili nějaký mořský žáby a podobný svinstvo a havěť. No, zvládli jsme je, nakonec docela v pohodě. Akorát je potřeba přiznat, že Alfred, který od Kristy dostal nějaký slzy v diamantu, i Evan jsou oba dost divný. Teda Alfred úplně, ten začal vyvolávat nějaký strašný pekla, ale Evan taky, je to nějaká velká temnota v obou dvou. Nemám z toho úplně radost. No a když jsme vlezli dovnitř do jeskyně, tak se ukázalo, že tam rozhodně temnota nekončí. No, jsem zvědavý, co nás čeká uvnitř.